Dobrý večer, děvčata. Já natáčím toto video na vaše přání. Přeju vám hodně zdraví, hodně štěstí, hodně lásky. Hlavně to zdraví. A chtěli jste ode mě velký pozdrav, tak vám posílám od Českého Krumlova velký pozdrav pro Verenu Kučernou a pro Štěpánku Knapovou. Ano? Ještě jednou, děvčata, zdravím vás hodně upřímným srdcem. Margita Stehlíková.